Takže vás vítám u pokračování tématu napájecí zdroj. V blokovém schématu napájecího zdroje jsme zatím probrali první dva bloky, transformátor a usměrňovač. Nyní máme na řadě třetí blok a tím je vyhlazovací filtr. Jako vyhlazovací filtr se velmi často používá dolní propust typu RC. Já ten odpor a kondenzátor nazvu s indexem F jako filtrační odpor, filtrační kondenzátor. Pokud zlomová frekvence tohodle filtru, která se, jak víme, vypočítá 1/2π RFCF, bude mnohem menší než 100 Hz, tak protože na vstupu máme napětí z usměrňovače, které má dvojnásobnou frekvenci, protože má periodu poloviční, protože má periodu poloviční oproti neusměrněnému napětí, tak se podíváme, co to s tím udělá. My můžeme popsat ten filtr dvěmi různými způsoby. Za prvé filtrace harmonických. My si ten vstupní průběh můžeme představit, takže ho rozdělíme na střídavou a stejnosměrnou složku. Ten průběh má nějakou střední hodnotu, střední, a to je vlastně ona stejnosměrná složka. Takže kdyby se nám ho podařilo rozdělit, tak tady bychom měli nějakou stejnosměrnou složku střední hodnoty a tady by pak byl tento průběh posazený o ten kousek níž, takže by ten průběh byl nějaký takovýhle. Stejnosměrná složka tím filtrem projde beze změny. Čili tadyhle teďko tohleto půjde do té dolní propusti. DP, která má F0 mnohem menší než 100 Hz. Stejnosměrná složka vždycky filtrem projde, protože má frekvenci 0. Takže toto projde a bude tady stále ona stejnosměrná složka. Ovšem frekvence 100 Hz, ta v podstatě neprojde, protože jestliže zlomová frekvence toho filtru je mnohem nižší než 100 Hz, no tak těch 100 Hz je někde tadyhle vpravo a když si představíme filtr prvního řádu, tady má F0. Tadyhle někde daleko bude těch 100 Hz. Tak tohle to je míra potlačení. Tedy ono nám to tuhle tu složku výrazně zmenší, potlačí. Takže ona se tam sice objeví, tahle složka, ale bude mnohem menší. Navíc to není čistá sinusovka, takže obsahuje ještě vyšší harmonické. Kromě 100 Hz bude obsahovat harmonickou druhou, 200 Hz, 300 Hz, 400 Hz až do nekonečna. Ty budou mít všechny mnohem menší amplitudu, mají mnohem větší frekvenci než 100 Hz, takže budou potlačeny ještě více, takže nás vůbec nezajímají. No a kdybych tyto průběhy opět spojil, no tak co mi vyjde? No bude to ta střední hodnota. A k ní se přičte tato střídavá složka, ale s relativně malou amplitudou, takže tady bude něco takovýhleho. Tady máme průběh, který je podstatně vyhlazenější, než je toto. Podíváme se, jakým druhým způsobem by se ta filtrace dala popsat. Můžete si pak vybrat, který z těch způsobů je vám bližší, kterému budete lépe rozumět. Ten druhý způsob, ten to popisuje na principu nabíjení kondenzátoru. To je přes odpor. Podrobně se budeme věnovat nabíjení kondenzátoru přes odpor až ve čtvrtém ročníku, ale pro jednoduchost tady některé z těch věcí můžu použít hned teď, pokud to nebudu matematicky popisovat. Tak, my si musíme představit, že ten filtr se nám nabíjí přes odpor RF
a vybíjí do zátěže RZ, což může být rovnou zátěž v případě filtrovaného zdroje, anebo stabilizátor napětí v případě stabilizovaného zdroje. Tadyhle se nám ten kondenzátor nabíjí. A tadyhle se nám případně může vybíjet. Vybíjení. Jak tady bude vypadat ten průběh? Tak vstupní napětí je například dvoucestně usměrněná sinusovka s usměrňovačem. Teď pomineme tu první půlvlnu, když to celé zapnu, tak se to bude nabíjet z nuly a bude se to nabíjet nějak takhle relativně rychle. Protože tenhle ten odpor bývá malý, tak to moc nebrzdí a nabije se to rychle. No a pak se to vybíjí a vybíjí se to relativně pomalu a dovybije se to někam sem. Tady se to zase začne nabíjet a vybíjet. A takhle to bude postupovat dál. Čili kromě té první nabíjecí půlvlny, všechny další už nebudou dosahovat směrem k nule a získali jsme tenhle ten průběh, který v podstatě by měl být po případném matematickém vyřešení úplně stejný, celkem pochopitelně, jako průběh, který bychom získali popisem filtrace té střídavé složky a těch jednotlivých harmonických. Oba způsoby musí vést k naprosto totožnému řešení. Takže se můžeme dál zabývat třeba tímhle. Tedy došlo k nějakému vyhlazení. Můžeme tady popsat míru zvlnění. Tohleto, a tady to kreslím třeba žlutě, je v podstatě nějaké zvlnění, a to zvlnění se udává v procentech vzhledem k maximu. Pokud toto je nějaké maximum, tak tohleto je zvlnění třeba ve voltech, tak zvlnění v procentech se musí rovnat zvlnění ve voltech lomeno maximum ve voltech krát 100. To znamená, že ten původní průběh za usměrňovačem má zvlnění 100%, protože on má takovéto zvlnění, stejně velké jako je maximum, takže to je nějaké napětí, lomeno to též napětí, to je 1 krát 100, to je 100%. A my bychom samozřejmě rádi, aby to zvlnění bylo co nejmenší. Já si teď smažu tabuli. No a podíváme se na to, jaký vliv má na zvlnění míra odebíraného proudu do zátěže. Představíme si třeba, že budeme mít tři různé zátěže, které budeme postupně připojovat. Takže první zátěž bude na prázdno RZ rovná se nekonečno, tedy na prázdno. Tu budu kreslit třeba žlutě. Druhá zátěž bude nějaký RZ. Kreslím zeleně. A třetí zátěž bude nějaký jiný, tohle bude RZ1. Třetí zátěž bude, RZ1, tohle bude RZ2. Třetí zátěž bude nějaké RZ3 a ten odpor bude menší než RZ2, tedy nějaký I3 bude větší než I2, protože když tam dáme menší zátěž, poteče do ní větší proud. A to nakreslím třeba červeně. No a podíváme se, jak bude probíhat nabíjení a vybíjení toho kondenzátoru. Takže takhle máme dvoucestně usměrněné napětí z transformátoru. V případě, že to bude na prázdno, tak při prvním zapnutí se to nabije a nemá se to kam vybíjet. Ten odpor tu není, je tam nekonečno. Takže to zůstane nabité na maximum a vidíme, že pokud provozujeme filtr na prázdno, takže má perfektní vyhlazené napětí se zvlněním nula. Což je nám ovšem na nic, protože my ten zdroj právě potřebujeme k tomu, aby nám něco napájel, takže budeme předpokládat, že tam spíš asi budeme odebírat nějaký proud. No, druhý obrázek bude stejný, jako byl před chvilkou tadyhle na tabuli, to znamená, ono se nám to nabije a tady se to bude trošku vybíjet. A zase nabije
vybije, nabije, vybije. V případě třetím, ovšem tady je větší proud, menší odpor, bude se to vybíjet rychleji. Takže tohle je za prvé, za druhé a za třetí. Co z toho vyplývá? Vyplývá z toho to, že čím víc budeme ten filtrovaný zdroj zatěžovat, tím větší bude mít zvlnění. A pokud chceme používat zdroj pouze jako filtrovaný, tak jej musíme navrhnout tak, aby při jmenovitém, tedy největším předpokládaném zatížení, měl stále ještě přijatelné zvlnění. Pokud za něj budeme dávat stabilizátor, tak opět z hlediska konstrukce toho stabilizátoru smíme na vstup stabilizátoru přivést nějaké maximální zvlnění, aby to dobře fungovalo. Podle toho se pak navrhne filtr. Jak ten filtr budeme navrhovat? Tak mohli byste říct, víme vzorec, F0 je 1/2πRFCF, tak si to ty součástky navrhneme tak, aby byly o hodně menší než 100 Hz a máme vyhráno. To je sice krásné, ale pokud toho budeme napájet nějaké zařízení, tak tady přes ten odpor poteče proud. Ten proud na něm bude dělat úbytek a budou na něm vznikat tepelné ztráty. My bychom z hlediska filtrace ten odpor potřebovali mít co největší. Bohužel z hlediska účinnosti toho zdroje, aby nám to tady netopilo, bychom ho naopak potřebovali co nejmenší, což je docela těžce splnitelný požadavek. Jak se to dělá v praxi? V praxi se to dělá velmi jednoduše. V praxi my tam ten odpor totiž vůbec nedáváme, protože jak ten transformátor, tak ten usměrňovač mají co by reálný zdroj napětí nějaký vnitřní odpor. No a my tento vnitřní odpor použijeme jako filtrační odpor a v reálu za ten usměrňovač připojíme pouze kapacitu. Takže RF je vnitřní odpor trafa plus usměrňovače. Tak, takže je to jasné, máme odpor, vnitřní odpor, takže stačí podle vzorečku dopočítat kondenzátor. Kdyby to bylo tak hezké, tak jednoduché, tak bychom to udělali, jenomže my nevíme, kolik ten vnitřní odpor toho trafa a toho usměrňovače je a v podstatě se to nedá zas tak úplně jednoduše zjistit. Museli bychom si to u toho konkrétního trafa a usměrňovače s konkrétníma diodama změřit. To se nedělá, protože to už někdo za nás změřil, spočítal, odhadnul a dodal nám v podstatě hotový přibližný vzorec. A hotový vzorec, ten neznáme. Ten hotový vzorec je velmi jednoduchý a funguje. Ten hotový vzorec je, že CF by měl být větší nebo rovno 1 mF na každý 1 A proudu do zátěže. Takže návrh takového filtru ve skutečnosti je velmi primitivní. Vezmeme v úvahu, kolik plánujeme čerpat do zátěže, tedy jaký bude jmenovitý proud toho daného napájecího zdroje. No a příslušným proudem v amperech vynásobíme 1 mF a máme filtrační kondenzátor. Neměli bychom to dávat menší, namaloval jsem tady větší nebo rovno, čím jsme omezeni zhora. Mohl bych tam dát 100 mF, 10 000 mF, 1 000 000 F, pak by to filtrovalo krásně. Takže čím jsme vlastně zhora omezeni? Tak zhora jsme omezeni rozměry toho kondenzátoru, aby se nám do toho zařízení vešly. A jeho cenou, protože při stoupající kapacitě a případně stoupajícím napětí ta cena za ten kondenzátor velmi stoupá. Takže zatímco kondenzátor 1, 2, 2,2, 3,3 mF na nějakých 6 V, 12 V, 25 V jsou řádově jednotky korun. Si vymyslím 2,90, 12 korun, 31, 30, to je různé. Pokud bych ale chtěl kondenzátor třeba 33 mF na nějakých 100 V, tak se najednou nad jeho cenovkou prohnu, protože najednou se mi vyvalejí oči, protože zjistím, že stojí několik set a pokud je kvalitní a značkový, tak třeba i několik tisíc korun. Takže z tohohle pohledu jsme jasně omezeni rozměry a cenou. Obvykle se tam dává
1,5, 2, 3 násobek tady toho základního vztahu, pokud se nám to tam vejde.